Dámy a pánové, prosím, postaňte k poslechu národních hymen. Ladies and gentlemen, please stand up for national anthem. Nejprve hymna týmu Nykvarn ze Švédska. First national anthem for team Nykvarn from Sweden. Číslem 31, number 31, Petr Bek.
Thank you.
Thank you.
čase 10.01 v Středobranku tým ATU Košice, hráč číslo 91 Roman Fajt. Time 10.01, the goal of ATU Košice was scored by player number 91, Roman Fajt. Čase 10.37 v Středobranku tým ATU Košice, hráč číslo 36 Šimon Bučko. Asistoval hráč číslo 9 Ronald Gašparik. Time 10.37, the goal of ATU Košice was scored by player number 36, Šimon Bučko, assisted by player number 9, Ronald Gašparik. Celebranku tým Nikvan IF, hráč číslo 9 Viktor Wettergren. Asistoval hráč číslo 7 Ampus Aren. Time 11.14, the goal of Nikvan IF was scored by player number 9 Viktor Wettergren, assisted by player number 7 Ampus Aren. Thank you.
probíhá poslední minuta prvního poločasu. Last minute of the first period. Come on!
2023-15 v střele brandu tým Nykvarn IF, hráč číslo 8 Simon Vestergaard, asistoval hráč s číslem 7 Hampus Ahren. The goal of Nykvarn IF was scored by player number 8, Simon Vestergaard. Čase 24:30 byl na 2 minuty vyloučen hráč číslo 21 Gustav Grenhoff za Sekání. Time 24:30, 2 minutes penalty for team Nykvarn IF, player number 21 Gustav Grenhoff for Slashing. Yeah.
čase 26.32 byl na 2 minuty vyloučen hráč číslo 9, Ronald Kašpary, za nedovolené brání. Time 26.32, 2 minutes penalty for team ATU Košice. Player number 9, Ronald Kašpary, for obstruction. Čase 28.11 vstřelil branku tým Nikvan IF, hráč číslo 9, Viktor Wettergen. Asistoval hráč s číslem 8, Simon Vestegaards. Time 28.11, the goal of Nikvan IF was scored by player number 9, Viktor Wettergen. Assisted by player number 8, Simon Vestegaards. Thank you.
se 31-26 střelil branku tým ATU Košice, hráč číslo 9 Ronald Gašparík. Asistoval hráč číslo 40 Roman Kozej. Time 31-26, the goal of ATU Košice was scored by player number 9 Ronald Gašparík.
probíhají poslední 3 minuty utkání. Last 3 minutes of the match. I'm gonna go to the
ceremonial předávání medailí. And now to medal ceremony of Pura Games 2015, category Boys 15. Ceny budou předávat Tomáš Vaculík, ředitel Pura Games, director of Pura Games. Jaja Fischerová, členka organizačního týmu Pura Games, member of organizing team Pura Games. Ivana Benešová, zástupce Spin Club, výhradní dorostce značek Unilock Zone a Matt David, presenter of Spin Club, main exporter of brands Unilock Zone and Matt David. Jan Jirovský, hlavní rozhodčí turnaje, main referee of Pura Games. Nejprve budou oceněni rozhodčí tohoto utkání. At first will be awarded referees of this match. Pavel Hala a Martin Fotal z České republiky. Nejlepším střelcem and the best shooter. Číslem 12, pick number 12, Dudovič Michal from Arthur on Košice. Nejlepším hráčem and the best player s číslem 7, pick number 7, Hampus Haden z týmu and the best goalkeeper s číslem 1 with number 1 Adam Kohout z týmu ATON Košice. Na druhém místě. And now, silver medals for second team, ATO Košice. And now the trophy for the winner, Nick Barnes, EF!